stejný, ale pritom je nastup nemocný. Bod první. Nestane z postele. Bod druhý. Každou chvíli zjišťuje svou tepovou frekvenci. Bod třetí. Pořád nějaká skuhrá. Svatý vítečku, vidíš to, není na umřítí. A v neposlední řadě se pisuje závod. Přitom je to jenom obyčejný sopel. Bože, tato, co ti zase je? Umírá, nemocný. Určitě. Aby se takový usoblený chlap mohl vyléčit, potřebuje neustálé kvápolení, teplé jídlo přímo do postele několikrát za den, čaj si mě nechce. Je to kvalé. Přístup vitamínů a návštěva kamarádů s ohnivou vodou. A u tohoto bodu se zastavíme. Kamarádi a Slihovica jsou podle chlapa nejlepší lék. A žádná baba s čajem nemůže pochopit tyto léčivé účinky. Léčí tělo, poznáš ta ducha a babi dělá krásnější.
vlastní, no, vypadá se. Do výjimečko na pijáku.